No, děkuju ti, kamaráde. Zrovna tohle jsem potřeboval. Vypij skleničku. Jo. Spláchnu prach, něco zakousnu a nezapomenu ani na tebe. Zatím dávej pozor, aby nám někdo neukradl cibuli. Zdravíčko. Asi mám moc špatný nervy. Škoda. Houne, a proč brečíš ty meku? Ani nevím. Najednou je mi tak smutno. Tuhle visku dělali snad z cibule. Hej! Hej, pane barman! Co si dáme, kamaráde? Skleničku, prosím. Skleničku čeho? Samotnou sklenku. Promiňte, nevíte náhodou, kde je v ostrův pozemek. Ty blázne, co chceš dělat na Fostrově pozemku? No, správně jsem měl říct bývalý Fostrův. Protože teď je můj, koupil jsem ho. Lidi, on ho koupil! Fostrův statek. Proč se smějete? Není tam snad pro cibuli dobrá půda? Co máte proti cibuli? Vždyť je zdravá. Jestli ti tak záleží na zdraví, tak ten neřád slož tady. Rozumíš? Proč? Protože jináč bys mohl vošklivě skončit. Zvláštní vydání! Zvláštní vydání! Zvláštní vydání! Čtěte poslední vydání týdeníku Paradise City Voice. Úplná zpráva o podivné nehodě. Díky. Pravda za 2 centy. Další zločin na Tatarských králů. Zničili náš kvetoucí kraj. Proměnili jej páchnoucí peklo. Pravda za 2 centy. Čtěte, pokud máte jen trochu odvahy. Byla to nehoda nebo vražda? To není čtení pro vás. Jak to bylo, občané? Nechcete vědět, co se odehrálo? Přečteme si to spolu, Pulitzere. Nehoda nebo vražda? Vražda. Tak ošklivý slovo si měl vynechat. Bez tak jsou to žvásty. Proč se nestaráš o sebe?
Byla to nehoda, Pulitzere. Kdo říká, že to byla nehoda? Všichni to vědí. Všichni to vědí? Samozřejmě. A tak. Byla to nehoda. Tady to máš písemně, Pulitzere. Po druhý si dej pozor, co píšeš do těch svých novin. Nebo ti někdo nasype porci olova do žaludku. A pojď sem, pojď. No, ukaž to svinstvo. Zahoj, jo? Ještě mě. To bylo naposled. Příště se s tebou mazlit nebudem. No? Chtěj s tebou mluvit. A kdo? Já. Kdo? Ty? Johnny! Co mám? Jo, ti. Tak. Teď já. Jste v pořádku? Já. Dávej pozor. Ty nechceš, abys mi dali bratsky nahoru? Pojďte, dovedu vás domů. Děkuju. Hele, snad už nás nechceš opustit. Proč tak brzo? Ještě si mě nerozesmál. Dej si na něj pozor, synku. Radši počkejte venku. Rozesměju ho trochu a přijdu, jo? Hodně štěstí. Cibule? Nebo pistole? Cibule. Dobře, cibule. Jedna, dvě, tři, čtyři cibule. Dávejte pozor. Oko je rychle, ale ruka ještě rychlejší. Dvě cibule a jedna cibule. Kdo chce cibuli, dostane cibuli. Kdo chce dvě, dostane dvě. Zkuste to poměr, nic to není. Nechcete? Hop, a je tu pistole. A teď pozor. Z pistole je cibule, z cibule je pistole. Dávejte laskavě pozor. Jedna cibule nebo tři cibule, jedna pistole a nebo tři pistole. Pozor na cibuli, pozor na pistoli. Oko na cibuli, oko na pistoli. Pozor. Jedna, dvě, tři, čtyři, čtyři, tři, dvě, jedna. Pistole se točí. Pozor. Říkal jsem pozor na cibuli. Naschledanou.